Více než stovka krojovaných prošla v sobotu po svatém Martinovi strážnicí. Hodový průvodci tradičně nejprve vyzvedl stárky. Této role se v tomto roce rádi ujali Filip Stanislav a Ludmila Holomčíková. Oba si tento den moc užívali. V prvé řadě je to zodpovědnost, v druhé řadě starosti a stres, ale v třetí řadě, což je asi 90% toho, co všechno je, je to radost. Když se podíváte na tu krojovou chasu a na všechny, co tady jsou s náma a vidíte, kolik lidí je za náma, co nás podporují, tak to, co všechno potřeba zařídit, tak nám pomáhají s tím a je to absolutně perfektní, když máme takovou podporu. Oba dva stárci krojované, jak se patří, uctili a pak společně přivedli chasu k radnici, kde museli získat od vedení města hodové právo. Tady mám zvonek. Sobotu mají zavřené. Krojované přivítala starostka Renata Smutná po boku s místostarostou Valtrem Bartošem. Nebylo u nich třeba dlouhého přesvědčování. Místostarosta právě řekl, že povolíme. Akorát teda nějaké malé podmínky si k tomu stanovíme. Nepříjemné bylo jen sichravé počasí, kvůli kterému bylo třeba se neustále zahřívat. Díky zimě ale například stárka ani neměla čas přemýšlet nad vlastní nervozitou v momentě, když měla předstoupit před chasu. Hlavně jsem měla teda zmrzlé nohy, se nedokázala vůbec rozhýbat, tož asi šlo možná trochu vidět. A to má stárka víc možností, jak si v kroji přidat vrstvu na zahřátí. Stárek měl situaci složitější. Stárek to má trochu horší než stárka. Stárek potom musel nacpat dvě trika, ale teplá bunda ve stylu Gořálka a víno tomu napomáhá až, takže je toho dost. Především se ale neustále zpívalo a tancovalo, takže zimou nakonec netrpěli ani tak krojovaní, jako spíš přihlížející.